Matěj, teď máš hodně nabité tempo, dorostenská liga mistrů, synotliga, tak jak to jde zvládat? Tak zvládat to jde, i když je to náročný. Liga mistrů super, to se nám povedlo, v Teplicích se nám to nepovedlo. Bylo asi vidět na mě, že jsem byl trochu unavený, ale snad to zvládnem teďka a vyhrajeme oba dva zápasy. Jaké zápasy jsou pro tebe náročnější? Tak nevím, tu ligu mistrů, já myslím, že asi ta liga, tam šlo o ten terén, ten byl hodně blbý, tam se mi blbě hrálo, což nehrál jsem nějak, jak bych chtěl, nebylo to optimální ode mě. A asi to nejde srovnávat, oba dva zápasy jsou náročný. Akorát tu ligu mistrů, na to jsem takový odpočatější, no, mi přijde vždycky, protože to hrajeme ve středu. Zajímalo by mě, když to jde takhle brzo za sebou, jestli vždycky musíš přepnout na ten zápas a přizpůsobit se jinému hernímu tempu. To já si myslím, že ani ne, že to je stejný, akorát ten dospělý fotbal je silovější, no, takže to je akorát jediný rozdíl, si myslím. Po postupu na CSKA Moskva vám vylosovali Lisabon, tak co na to říkáš? Tak já jsem rád hlavně, že hrajem doma a pak už mi to celkem bylo jedno, hlavně aby to nebyl Záhřeb a jsem rád, že přijede hodně známých, rodina tady budou a doufám, že to zaplníme ten stadion, že bude ještě víc lidí než minule. Bylo to fantastický, atmosféra skvělá. Jaké jsou podle tebe šance na postup? Tak podle toho, že oni ztratili ve skupině vlastně jenom bod s Atletikem, tak to bude hodně těžký, ale věříme tomu, že můžeme zase třeba i do těch penalt dojít a postoupit dál. A já tomu věřím osobně, že to zvládnem. Ještě se zeptám zpátky k synotlize, protože dříve ještě než dorostenská liga mistrů nás čeká synotliga a to v sobotu tady na domácím stadionu proti Slovácku. Tak jak se připravujete na tento zápas? Tak připravujeme se, no, asi jako na každý zápas se připravujeme, no, a nevím, jak to popsat. No, bude to těžký, hodně těžký, musíme vyhrát, Slovácko je, hraje taky o záchranu, že jo, máme 4 body nad sestup a musíme vyhrát doma, bude to hodně těžký.